Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanál Absolute Card Collector. Já jsem Matěj Dubský a toto je pořad Show and Tell, ve kterém si ukazujeme vždy nové karty, které nám přijdou. Naposledy jsme si ukazovali sbírku McDavida, dneska se vrátíme k přeprodeji, kdy tady mám opravdu velkou hromádku karet. A to není vše, jsou to karty na prodej od Honzy Lašťůvky, kterého tímto zdravím, které mi jsem dovezl už dříve, ale měli jsme toho opravdu hodně, takže se k tomu dostáváme až teď a karty bych chtěl z velké části zveřejnit s tímto videem, takže budou k dispozici na webu. Služba přeprodej je služba, kdy nám vlastně dáte své karty a my vám je prodáme pod naším účtem. Spolu s dalšími 60 tisíci kartami můžou lidé tak vybírat obrovské nabídky a ušetřit tak za poštovné. Mrkneme se, co tu od Honzy máme. A Honza vlastně zrušil svoji nabídku, kdy prodával sám a postupně nám tedy vozí to, co měl on sám v nabídce. Je tu velká část Upper Deck Premier a Upper Deck Synergy, hlavně Premiery 15-16 a Synergy 17-18, první ročník, a pak jsou tu ještě Ice, myslím 17-18, tak se na to vrhneme. Začneme premiérama, 15-16 a nováčkovský ročník McDavida. On si toho pár otevřel a říkal, že se mu McDavid nepodařil. A takhle vypadaly řadovky. Některé budou určitě označené stavem, protože ty karty byly dosti náchylné, hlavně zezadu, ale většina jich vypadá v pořádku. Řadovky do 399, Speca, Weber, Daudy, Žiru, Krejčí, Pavel Daciuk, Mario Lemieux, určitě zajímavý, ten je do 299, legenda. Tak, pak jsou tady materiál z karty. Jsou vlastně takový základní jersey do 199, James Van Riemsdyk, Shea Weber, Pekarine. A přecházíme na nováčky. Petan, Gaunt, Theodore, Macaron, je tam hodně. A Rocky jersey, ty jsou nelimitované. Kuku, Cousins, Connor, aspoň Halibak, myslím, že zajímavé jméno. A tady Rocky podpis Jakea Virtanena. Oni ty hromádky jsou celkem vysoké, ale když se podíváte na ty karty, tak jich tam zase až tak moc není. Tady Christoph Berchi, premiér ruky, podpis. Gareth Sparks, tanka z Toronto. A tady jsou RPAčka z premiéru, ty se mi každý rok hodně líbí, jsou vlastně plastové na povrchu. Jak je to papírová karta, si to trošku aspoň vidíte. A tady ten peč je horší, ale pak tam jsou dva lepší, Hunter Shinkaruk a tady Jake Virtanen a Slater Kukuk. Tady RPAčka z premiéru. Pak tu mám pár jiných karet, tady je Signature Rocky Premier Oscar Lindberg, Rocky Premier Materials do 25, peč Matiase Janmarka, a Mega Patch Duos, Blake Wheeler a Mark Scheifele. Nádherný kousek, hlavně u toho Wheelera, 25. Další Blake Wheeler a Mega Patch Premier Chest logo, takže z loga Blake Wheeler 14 z 24, z těch 24 byste měli poskládat to logo Winnipegu. Parádní kousek. Pak tu máme tuhle nádheru a je to Jonathan Drouet, Premier Draft Cups Booklet. To vlastně draft 12-15 a tady se můžete podívat na krásný buklet Jonathana Drouena s hard podpisem a tady je vlastně značka Reebok z jeho dresu. Draft Cups Booklet. Nádherný kousek. Hráč, dejme tomu, v Montrealu tak nějak nenaplnil asi očekávání, nebo spíš celkově, ale ta karta je krásná. Pak tu jsou premiéry z dalších ročníků. Delcolo, Mete, Crosby na řadovce, tohle jsou 17-18, myslím. Forsbacka Carlson, rookie jersey, Kaylor Yamamoto, rookie jersey. Tady krásný premiér Swatches, patch Conora Sheeryho z Pittsburghu do 40. A tady Gold RPAčko Warrena Fegleho z Caroliny, teďka útočník Edmontonu, 82 z 99. Krásný podpis, je krásný patch, nádherná karta.
Následuje National Treasures a The Cup, to znáte taky podle ploušťky. Jsou National Treasures 13-14, tady tyhle Time Line jersey já sbírám. Zajímavá jména na tom a hlavně Tyron Francis, to mám, futa nemám, ale sbírám právě se jmény, kde ten dres je barevný, jednobarevný, aby šel vidět ten vlastně to jméno vyřízla, takže tady toho futa. Oženým tady Century Materials do 25, myslím si, že to je paralelní varianta Go. Ale ten patch je takový slabší, nevím, jestli to patch nebo jen jersey, tady dokonce jde vidět papír z boku, ale jinak ta karta vypadá super, Steven Stamkos a teď série The Cup. Řadové karty Seth Jones, Bobby Ryan, Brad Burns a tady podpis Daniel Carr, Josh Morrissey, RPAčko, 16-17. Signature materiál, tyhle jsou krásný, Jamie Benn, pěkný podpis a krásná karta. A naší RPAčko Petra Mrázka, sice ten patch je jednobarevný, ale pěkný podpis do 249. Pak tu máme exquisitky, což jsou vlastně, to je série vkládaná a poslední dobou hlavně do Ice. Že v Operek Ice je to bohužel pokládáno i kolikrát jako hit. A místo třeba podpisu nebo jersey, ale ty karty jsou krásné. Tady Doug Harvey, exquisitka, Exquisite Rookie, Sonny Milano, on gold do 22, hradovka Jack Eichel, pak tu jsou nováčci, 17-18 právě, Bjork, Nylander, Jost, Scherbach dvakrát, Luke Kunin, Logan Brown, Christian Fischer, tady asi nejzajímavější jméno, a to Alex DeBrinket. Je podpisová varianta Rookie Signatures Exquisite Will Butcher a nakonec Exquisite, to hlavně nespadne, a Roda Langue Legendy Capitals Hard Hard Patch Auto do 49. Je taková krásná karta a přejdeme právě na ty Ice. Mám to tak nějak rozdělené, tady krásný insert diecut Kemo Warda Champions, Travis Konechny, World Juniors, taky nádherný insert, pak tyhle parádičky Sub-Zero, Tarasenko, Forsberg, Colin White, jsou rookie varianty, Eriksonek, Zetterberg, Kopitar, Niederreiter, Jake Allen, rookie za Kaverenskýho, a různé Ice Premiers, hlavně ty 17-18, Jan Ruta, to projedu vlastně z těch zajímavých jmen. Jsou tam všichni, se to dělí vlastně podle limitu na ty levely. Tady třeba Cehlárik, určitě zajímavý, tady dokonce dvakrát. Hák, Merkli, Filip Chlapík, Zachary Fukalí do 499, McCarron, Gautier, Nutivara, Rayleigh, jsou tohle ročník 16-17, Malgin, Bailey, Aaron Dell, kde je Tristan Jarry, sice ten nejvyšší level, ale zajímavé jméno, do 1299, teď to klesá, Benning, Sanninden, Brandon Carlo, Connor Brown do 499 a tady to podle mě ten level 1 a je to Zach Werenski z Columbusu do 99. Pak to jsou podpisové varianty těch Ice Premiers, Brock McGinn, Lawson Cruz a Thomas Chabot. Icey zakončíme memoškama, jsou Ice Premiers, ruky Ice Premiers jerseys, 17-18, Yamamoto, Forsbacka Carlson, Kunin, Tage Thompson, Binsdam, Zikov, Kempe a opět zase zajímavý jméno Alex DeBrinket. Rocky Relic Jumbox z toho roku, Hayden Flery, Dubois a Clayton Keller. A krásné Frozen Fabrics, Pacioretty, Lucic, Johnny Hockey, Goodrow a Malkin. Tady Glacial Graphs Tyson Berry, Rocky Relic Jumbo Sergachev, Ringside Signings Denis Gurianov. Artem Anisimov na Ringside Signings, tohle už je v podstatě tlustší a i hezčí, podle mě.
A tady parádička Matthew Tkachuk na Glacial Graphs v paralelní variantě do 50 se zlatým podpisem na černé barvě, vypadá superově. A pak tohle se mi taky líbí, je to vlastně poplastované ty memošky. A že ta, jak u těch premiérů, a i tady v případě je zadní strana, že papír je uprostřed, jsou dvě plastové vrstvy přes to, a tady Frozen Foursomes Minnesota Wild, pěkně na střídačku barevné kousky memorabilie. Pak je tu velká část série Synergy, 17-18, tady jsou s kódem, vlastně Red Bounty, ten kód spíš je a hlavně ze začátku, když ta série vyjde, vy se sbíráte celý ten red set, tak za to získáte tu odměnu, kolikrát to bývá nováček nebo nějaká konkrétní karta. A grecký Messier, Bark, Brodor, spoustu zajímavých jmen, pak i nováčci, a na konci jsou Blue, tady jsou a potom ty red bez kódu, tady je Purple, Debrinketa, tři zelené, a pět spoustu zajímavých jmen, nebudu to procházet, je tam toho hodně. Pak ze stejného ročníku jsou tady inzerty, Exceptional Talent, vypadají moc hezky, vlastně papír a napůl papír a napůl plast, ten papír je nalepen vlastně na tom plastu. A tady je to průhledný Exceptional Talent, Aiko Hishir, Dubois, Tarasenko, Carey Price, Goodrow, Laine, Aiko, Stamkos, Subban, Carter, Wheeler a Nylander, jsou tam hvězdy a nováčci na střídačku. A pak tyhle těžké karty, kovové, Casper the Greatness, Subban, Keller, Nolan Patrick a Mark Messier, paráda tyhle kovové karty. A pak inzerty, tady Postseason Perfection, jsou 18-19, tady Maurice Richard, Lemieux, Autographs John Gillies, 17-18 a potom tato krásná kupička Career Spanning se mi líbí hodně na začátku, na konci kariéry. Eizerman, Messier, Lemieux, Messier, Eizerman, Rayburg, Noteways, Newcomers, Nolan, Patrick. Některá jména tam jsou zajímavá, některá méně. McEvoy třeba, Debrinka to 5, Nico Hischier. A tyhle ty krásné Impact Players, to jsou jedno jméno lepší, druhý Forsberg, Malkin, Kane, takže se nováčci tam namíchaní, Stamkos, Wayne Gretzky, opět Kane, z toho opakuje Yamamoto, jako nováček Dubá, to stejné, Osank, Yamamoto, a Austin Matthews, Kucherov, Carson Taylor Hall, a dokonce je tam jedna tadle. Paralelní red varianta do 56 Patrika Laineho. A poslední hromádka jsou karty, takové výběr z toho zbytku, protože tady toho ještě více. A to, tady mám Ultimate, Ultimate Collection, tady řadovka Hopkinse, a rookie Anthony Duclera, 299, 9, tady Ultimate Introductions, plastové karty, znači populární. Nick Doubt, Gambrel, Nikola Roa, Ultimate Rookies Jersey, Sikura, Lightjoy, Rare Materials, Blakea Wheelera, Ultimate Rookies Autographs, Kevin Hayes a Chris Tierney, Autographed, tyhle jsou silnější, Godet a Sikura, tady podepsaná, kdyby vlastně řadová karta. Takže paralelní varianta s podpisem 75 Vincenta Trčeka, Ultimate Access, paralelka jersey s podpisem 122 ze 125, J. Gensel, Michael Delcou, Autographs Debut Reds Patch do 99, krásný patch Islanders, a asi nejhezčí karta je tato Signature Masterpieces Vladimíra Tarasenka, opravdu krásný kousek, tady má trochu kdyby obtiskla, já nevím, jak ta výroba šla, to pokládali na sebe, nebo při tom podepisování, tak tady trochu vlastně té zlaté barvy, kdybyste položili na další stejnou kartu. Takže to bude poznačenou kartu, jinak krásná karta. Poslední část, ty jsou Upper Deck Black,
16-17 ještě vycházeli samostatně. Tady Koivu, Hoffman Black Hole, Propane Manship, Bukestede, Rookie Trademarks, Relics, dvakrát Zacha, Dvorak a Star Trademarks, Louis Eriksson. A pak to je taky fakt už výběr, tady Top Chrome, Rakic Flair a ve variantě Refraktor, Jaromíra Jagra, suprová karta, jenom tady teda. Oni ty diecasty na to trpějí, takže tam mám poškozený rožek ze zadu, jinak bych se neuvažoval si dát do sbírky. Tady potom Prism varianta, série Prism, takže vlastně nějaký Refraktor varianta, Endless Impressions, Prism 13-14, Patrika Rova. Tady velice zajímavá rookie karta z oblíbené série Masterpieces Leon Draisaitl. Z Cupu, pardon, teda z Black Diamondu Stanley Cup Champions, krásný plastový insert. Tady Andy Mook. Rookie Kubalíka do 33, ale je to Tomáš Kubalík ze série Titanium. Zajímavé karty. Pak tu máme tři plíšky. Tady je zjistit My Green, to jsou vlastně printing platey, to jsou ty tiskové destičky, kterými se karty tisknou, tak pak byly vkládány, myslím, do Dominion, National Treasures a podobně, takže tady je Certified Mike Greena. Tady ta třeba vypadá jako hrozně, ty žlutý barvy, ty yellow, jsou nejhorší asi. Tady Stephen Matteau a tady třeba Eberle, v kterém již další dobu přemýšlím. Ta červená vypadá už lépe. Printing Plate Dominion řadovce. Pak velice zajímavá karta pro slovenské sběratele a tohle Goldscript Pavola Dimitry 17-100 s MVP 7-8 a další vlastně spoluhráč Pavola Marian Gáborik na Premier Signatures, krásný podpis z Premier Collection Artifacts Rookie Emerald Jersey Patch Damiena Brunnera. Další slovenský podpis, a to rookie z Kronorála Tomáši Jurča, Scratching the Surface, RPAčko z Fair Showcase, Tyler Moti, a dva podepsané puky vytvořené, nejsou to části skutečných puků, ale je ten vytvořený materiál, a tady je Teuvo Terevainen a Alex Galčeniak. Takže tak, koukám, že jsem to zvládl nějakých 20 minut. Snažil jsem se to proletět co nejvíce. No, my si dáme soutěž a dnes se vás ptám, jestli sbíráte, když už tu máme ty printing platey, jestli je sbíráte nebo je přehlížíte. Většinou jsem tak vypozoroval, že lidé jakože je nechtějí sbírat, ale když mají možnost, tak jestli na třeba lepně, tak je vezmou. To je stejně třeba můj případ. Já mám rád teda printing platey z Cupu, kde jsou vlastně vložení do těch karet. Ta karta vypadá lépe, tady ty plíšky mě moc neberou, ale třeba nad tím Eberlem už dlouho přemýšlím, ale není to prioritní karta. Tak dejte vědět, jak to máte vy s printing platey. No, karty se samozřejmě objeví na více. Nejvíce bych chtěl přidat společně s tímto videem, ale uvidíme, jak to budeme stíhat. Vlastně doháníme minulý týden, kdy pracovnice na zpracování karet měla dovolenou, takže uvidíme, ale chtěl bych velkou část toho, co jsme tady dneska viděli, přidat. Zároveň na webu běží a prodej a aukce nových OPG a Series 1, takže určitě sledujte web. Mějte se fajn, ahoj.